Máme tady bonusový Zero Buildy, kde jsme v rankedech dali neskutečných 28 kilů. Tak dejte like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová tvorba. A jak jistě víte, můj kód je Alkan Potřítko, nebo klikněte na alkan.shop, kde právě teď probíhá speciální vánoční akce, kde ke každý objednávce dostanete podepsanou kartičku. Díky všem za podporu a jdeme na video. Hej, OK, ta kočka se mi hodí k mikině a kukle. Vidíš to? Ty krásu, tohle kombo jsem hrál na poslední chapter trojice, to se mi tak líbí. Ještě s Hammer a Jarkem jsem koukal, že jsem hrál se Stroukem nějaký cup. Oh, darmožrout s dobrým gliderem je přede mnou jeden. Kam on chce jít na stejný barák jak já? No tak dáme pickex fight. Jdu s tebou. Dohodem mistří. Jo. Rudu, jako dám. Jo, jdu za tebou. Bacha. Aha. Já jsem mrtvý. U tebe, jo? Jo, mám minus 80. Mám... Nevidím ho? Dostávám. Nerozumím ještě. Bacha střílel tam ten zezor. A když tak říkám. Bacha tady, ne. Je, nice. Rozumím. Nice. Mám ho. Zresuju, oni to nebudou vědět. Bacha. Ne. 9? Já 7. 8. Vem si všechno a zdrhni, on jde bolerem. Fakt jo. Jo, běž do toho riftu vpravo. Tady týpek těží zero buildy, vle, to je jezdec. Tak to já mlaky, no, tady to. Těží toho na baráku, musíš to, já mu to tady rozbiju. Neslyším, nevidím, pojď sem. Já mám ty... Já bych možná rout. Dobře jsi to rozbombardoval. Já ten barák udělám. Prajero mě ví. Ty krásu, dostal hlavu 74 a utíká. Je minus. Letí mi další nebo co? Taky. Nice. Tady bylo. Nice. Ty máš fialovou pumpu? Mám to, spaska je nejlepší. No a jí teda moc nemám rád. Reboot leftom. Může reftom. Jo, actually jo. Její hráči hrajou v buildech, no. A tady sniper. Jde pryč už. Dole, nebrám. Jo. Pojď. Ty krása. Jsi mi tím děl vůbec doma, nebo co tam bylo? To. Co jste dělal? Proč jsi stál? Já ještě to, jdou ranka TFTčko celou dobu. Ty jsi blázen. No, by to bylo v pohodě, viď, já, jako kdybych altapoval. Ale já mám problém v tom, že jak já altapnu, tak já se nemůžu točit na pravou stranu, proto se točím doleva. Aha. Já se pohnu kurzorem doprava, tak mi to vyjede na druhý monitor, jakoby, a já kliknu pak. Jo, to bylo, tak ti... Tak mě to hodí jakoby altap na to, jo, jo. Že teďka jsem tě tam nechal omylem, protože mi to kliklo ven, že se točím na tu stranu. Aha, OK. Tak, proto jsem tě tam nechal to, jinak bych tě nenechal. Já jsem říkal, co dělá takhle, on nemá nic přebitýho. Vidím, na faktorky. Přistanu na strom. Nepřistanu, nevím proč. Na tím, macha. Jsou nahoře, jo? Jo, oba. Sedm. Tady. No. Rechlej. Nice. Nice. No, jo, aha. Podělám. Zkusím dát na tím na strom a dám jim. Jeden je na šutru, jeden je na rychle. 160. Ten na šutru málou. Já si dám. Letěl na kopec, jo. 30. No. Zvládáš, ne? Jo, akorát. Letěl další tým, myslím. Koukám tě. Nedal jsem ani hit. Je dead. Kam u mě přijde, že všichni hrajou heavy shotgunu a jetpack, teda heavy snipu. Mně přijde, že hrajou všichni jetpack s tím. Drum shotgunu. Jo, to hraju já, no, taky. To mě docela dost baví. To mám jako uložený asi z chapter 3, když se to hrálo nejvíc. Kámo, to je taková volnost s těma dvouma předmětma. Grappler a jetpack. To de facto dostaneš úplně kamkoliv. Jo. Je to hodně dobrý do těch zero buildů, i ta infantry. Jdem na strom asi. Jo, to si hoďte, letím na tom přední. Jeden crack. No. A ten dostal. Dead všichni. No, to je novej tým teda ještě. Já jsem asi...
takhle, tady ten noklej. 40, 100. Nice. To mám metky, a stealth mi přišel, že není sniper. Házu tady heavy sniperku, radši se vemu zelenou tu. OK, tak tenhle loadout, ten se mi líbí, ten je hodně nebezpečný. Normálně SCAR, basic, je fakt jako dobrý na ten late game. Řekl je menší zóna a ty seš na zemi a ty všichni riftou, tak ten bloom není tak hrozný a fakt jako typka zmažíš. Jo, na ten endgame je to dobrý, no. Jo, to druhý, jo. 24 jenom, pak já nic, já jdu, ty jdeš tam? Jo, bacha, tři. Aha, on dostal blink, ne? Já nemám to. Už jdu. Ten černý crack. Nice. Good. Hora, přežívám. Dostal jsem snipe. Nemám nic na heal, jo. Hora. Další 40. Na tady toho netrhem prostě. Riftovat, takže ho chvíle. Také riftuju. 40. Já vidím, ale letím za ním. On veme to letadlo, ne? My můžeme dát 30 bombu, když ty všechny zabijem. Já se riftuju. No, letím mu do letadla. Jo, zkusím to. Neparchám. To já se bych letělo to. Snipe, jo, ze střechy jsou tam dva. 75, sniper. 80. Tomhle jsem překlikl na hru. Kilo. Knock. Počkej, let mi kuk. Do pytle, škoda, já mu tím chtěl hát nose cap a on zavřel dveře. Ale to byl ten noklej, otvíral. Co? Noklej otvíral furt dveře a zavíral. Jo, aha. Tak on ho zachránil normálně před nose capem. Tady, na baráku. Vyhrál jsi? Nestratil jsem, plečka. Takže ne. Jsou to leváci to jsou. Jeden, no, já jsem. Ne, neumře. Nejsou špatný, jo? Já musím letět dolů, dal si nějaký šíce, jo? Šel jsem dolů, nepomám. Jeden 120 dostal. Když takhle hodím pod ten, pod ostrov Junkry, dopadne to nahoře. Počkej. Ty to hážu. Jeden crack. Běžím. Umře. Knock. Nice. A druhý byl tady, dole. Máš ho? Ne. 70. Crack. To zabijem. Jde. Kolem ostrova letí. Tam letěl. OK, jdu na něj. Nový tým dostal. On za kouli, kámo. Ono čeji se druhý, jo, napravo od tebe. Můžeš klidně na něj. Nemám štíty, je tady jeden na tým, to má na to. Počkej, 110, dám, no, 200. Tady je druhý. Já jdu pro healy tady rychle pro něj. Kámo, to letěl úplně mimo. Ujíždí. Co jak vymazal. Jo no, možná ho necháme, ať je rebootne, ať je rebootujou. Vidím tam duo, jdem pět, dostal 70. No. 40 do bílejch. Nice. Tady vzal týpeček kartičku. Hej, ten Jetpack Zero Build Deck. Mě to tak připomíná chapter 3. Nice, reboot. Máme na ty týpky. Běžím. Jo, 116. No, klá. Jste super s tím, jak míříš a lítáš krkle. Nice, já ho zabiju. Já tady budu střílet, já jdu pro drop, počkej. 116, 190, pojď. Tady v baráku je týpek. Aha, tak já jdu za tebou. To tady, anebo napravo. Tady dole, anebo vpravo. 116, tak ve sklepě možná, ne? Ne. Ale co tady? Vidím, já nám jdu na tohle, ten dostal 200. Tady bunkr. No. 36. GG. Na mě. Potřebuji help. To je v pytle. Nice. Pojď mi grappler. Nemám. To tě nehytne. Nice. Už takhle do vzduchu. Už jsem tam. Kterou tě? Pojď. Já jdu dolů. Kterou tě? Dobrý, můžeš? Jo, good. Mám miníčka, jestli potřebuješ. Tak beru granátomet a jdu je překvapit s tím. Tam on nás zachránilo solo, ne? Nebo co oni tam dělají? Jakoby jo, nevím, co dělají. 70 jeden. 140. Nice. Jeden má 140. A bacha, tady byl ten solo. Tady. To je odsa slunce odpálil. Fakt? A já jsem dole, kámo. A už se nahoru nedostanu nikdy. Fakt ne.
Umě. Dobrý. On tě zabil? Ale on by mě snipnul, mě to trefilo. Ty krásno, to by bylo skvělý. Počkej, já se kouknu do replay, jestli mě trefil, na mě to letělo přímo, mi přišlo. Jo, jo, já se jdu taky podívat. 100% tě snipl, 28 kilů, to je jakoby, je to nice. Vedle mě, anebo mě trefil. A jako mířil na tebe. Počkej, ale... Ne, to je korunka. Já to byl vedle, ale fakt, jako málo mu to vyšlo, ten quickscope, že namířil rychle. To byl dobrý quickscope, no. No, těsně vedle, on kdyby to nevystřelil tak rychle, tak to na mě letělo, on na mě přímo skoupoval. Ty krásno, no, jako, ale těsně ono občas, jo, bylo to hodně vedle, ale někdy to i zaznamená tady to, GG.